Zdravíčko, dámy a pánové, mé jméno je Rickman, jsme tu u krásného velkého obřího měsíce a já vás vítám tímto videem u dalšího dílu naší Let's Play série na hru Subnautica. Díky moc za veškeré vaše ohlasy, blížíme se, možná už jsme to překonali, nevím, kdy vyjdem, teďka co jsem koukal je 698 odběratelů, blížíme se ale jistě k 700. Takže za to jsem velice rád, jsem vám vděčný za toto všechno, za vaši veškerou podporu u prvního videa ze Subnautiky. A my se vrhneme, co bude dneska v plánu. Takže, jak jsem slíbil v minulý epizodě, já jsem se tady asi tak půl hodinky potuloval. A něco jsem nazbíral, nějaký materiál bychom nemuseli tady půl hodiny jenom akorát prozkoumávat. Takže když se podíváme, takže nejen tady to, že jo, takže jsem našel prostě už konečně někde měděnou rudu, trochu olova, soli máme spousty titanu, nějakou jeskyní síru, už jsem byl připraven o nějaký životy. Dále tu máme křemen, tak to je jasný, to musím zrecyklovat. Zjistil jsem jednu hlavní věc, že asi nejvíc přidává ten pečený čumík, takový to obří oko. Sice jsou starý, ale ten dává nejvíc prostě. Tak, co se týče dál, tady nějak nic, jestli mám něco v bednách, tady asi nic moc, možná že jsem si překraftil ty chaluhy a tady to samý asi no, tady jsem si připravil nějakou destilovanou vodu už připravenou, tady nějaký silikon, všechno možný. Nicméně, co bylo naším cílem je, vlastně chtěli jsme si postavit konstruktor, takže máme to tady připravený, nakládá na jídlo, můžu udělat, nechci, nemám čuníka. Toto máme, sklo, to můžeme potřebovat, potom titan, tam to můžeme přeměnit na titan, akorát by nám to překáželo v inventáři. Tak, výbava, něco nového ve výbavě, hladinové čerpadlo ne, ale tady. Takže my potřebujeme základní elektronika, budeme potřebovat jeden měděný drát a baterii. Všechno máme. A přidáno, energetický článek můžeme vytvořit, jo. Jo, a zapomněl jsem si, jo, jasně, já zapomněl jednu důležitou věc, takže proto budeme muset skočit. Jo, když to si já udělám nástroje a to je, jak se já nůž. Jo, silikonová guma, takže potřebujeme naší gumu nějakou. Tak, jednu gumu si vezmeme tady. Materiály ne, tady výbava, nástroje, aspoň doufám, že to tak bylo. Potřebujeme nůž. Jo, my máme ještě noc, ale my potřebujeme vzorky korálu, pokud vím. Jsou nějaký tady ty. Purpurový stolový korál. Čekat, tady my potřebujeme korál vůbec. Na to, co jsme chtěli, to je počítačový čip. Jo. Vzorek plochého korálu, tak to tam můžeme asi vzít, asi, vypadá to tak. Pojď sem, tak. Tím pádem máme všechno, zlato máme, jedno jediné zlato, co jsme našli v minulém díle, máme, takže to není problém. Tak, jsme zpátky v našem domečku. Tak, takže teďka výbava, elektronika, jo, jasně, chápu, nevzali jsme si toto. Takže to máme tady zlato, tak materiály, elektronika, doufám, že to, výborně, takže máme počítačový čip. Takový obří čip, nicméně my si můžeme konečně postavit ten skener, co dělá. Jo, to budeme taky muset postavit, tak to postavíme potom, nejdřív si postavíme konstruktor. Tak, a teďka ten skener. Na skener budeme potřebovat opět. Jo, počkat, možná. Já nevím, jestli budu mít, ale. Elektronika na baterii. Jo, mám jedinou rudu, tak nemáme jenom houbičky. Houbičky. Myslím, že stačí dvě. Elektronika, baterie, stejně se bude hodit a ten skener by se mohl určitě na něco hodit, takže si ho hned vytvoříme. Tak, elektronika, helme se, budu těsná skřínka, budeme se asi za chvilku udělat další.
Takže všechno toto to nechci, ale skener můžeme udělat. Takže, co tu máme? Tady už můžeme teda tvořit konečně nějaké vybavení, konstruktor venku. Vodní části, žebřík, vnitřní vybavení, komunikátor, lékařský, nástěnná skřínka, ta by se nám ale hodila tady už. Zatím asi, můžu ji tady udělat nebo nemůžu? Jasně, že nemůžu. Fajn, takže musíme udělat to. To, co chceme. Jo, to máme. Jak funguje skener? No. Jdeme to vyzkoušet, ne lidi, máme den. Skenovat sebe můžu, jo? Takže my tady zkusíme, jestli jde nějak udělat to, tady to skenovat, jde? Jde to? To kargo? Jo. Podmorský kluzák, výborně. Takže nějaký součástky. Pojď sem, rybo. Dobře. Nevadí, takže máme skener, to je výborný. Podíváme se tady, od minula máme tu velkou kyslíkovou lahev, takže tady se směs, co to je tamhle? Jo, to je tam zase ten uragán, a co je tamhle to? Usekněte kousek haluhy nožem. Proč bych to dělal? Je to se dá takhle těžit. Aha, to nemusím sbírat. To se dá jíst? Super, tak to sníme hned. Neříkejte, že už je zase noc. Začíná. Tak, to máme tohleto. Jo. Tak, a co tu máme? Tam je ten hnusný žralok. S tebou zatím nemám nic. Ale my se podíváme tady. Co budeme potřebovat? Část základny, podstava. Titan 4x, ten budeme potřebovat spousty, sakra práce. Ale nyní, jo, já musím zahále vyplavat. A za B musíme jít najít nějaké místečko, kde začneme něco stavět. Počkat, já jsem se nenadechl moc teda. Tak. Je to tak. Podíváme se, zatím to tady asi. Buď o něm timelapse, nebo to tady střihnu a podíváme se, kde bychom mohli začít něco tvořit. Takže jsme zpět. Já jsem tady plul asi 10 minut. Zkoušel se hledat nějakou planinu, nebo něco většího, jako kde se dá víc stavět, přijde. Ale co jsem tak našel, tak buď je to zatím strašně hluboko, což si zatím netroufám, že nemám věci. A nebo prostě to je takhle z kopečka všechno. A ironie osudu je, že to máme pod naším baráčkem, tohleto, takováhle menší planinka. Nicméně, jako já se pokusím za kamerou víc, jakoby prohledat to. Ano, ale vůbec nevím. Já se teďka musím ale propití. Jakoby propití ve hře, samozřejmě. Už máme nějakou lékárničku, super. To si hned použijeme. Už máme plno a použijeme naši nějakou vodu. Já vím, že... Tak, stabilizovali jsme si žízeň. Bychom mohli stabilizovat znova. Jo, tohoto už je hodně rozkládající se, takže to bych asi už nejedl. Hodně nejedl, takže dobrý vědět. Takže to vyhodíme, ale nevím, jak se vyhazují věci. Jak se vyhazují věci? To budu muset zjistit. Já nevím, jak se vyhazují věci. A to budu muset zjistit, nebo mi to napište do komentářů, jestli se dají vůbec vyhodit ty věci. A jako asi samozřejmě by měli. Nicméně, my si tady vezmeme, takže titan nějaký máme, budeme potřebovat určitě sklo. Takže to hned vezmeme tady křemen, trochu křemene, přesuneme křemen, vytvoříme sklo. Základní materiály, titanový ingot, hele, masa, síťovina, super, jo, aha, jo, jasně, na to je potřeba na lékárničku, pokud jim. Sklo, takže jdeme vytvořit
pár kusků skla. Vytvoří nějak 4-5. A zkusíme si postavit něco úplně základního. Nikdy jsem v tom nestavil, takže to bude hokus pokus, takže předem se omlouvám za veškeré noobovské začátečnické chyby, ano. Takže ale my budeme potřebovat, že jo. To nechci zatím. Tak, kde je ta kontrolujeme se? Regulátor. Ty kráso, výborně to by to vyšlo, využít potom. Vzduch do truby představuje výchozí bod pro vzduchové potrubí, jasně, takže my budeme asi muset vytvořit ty dvě věci. Potrubí a hladinové čerpadlo, uvidíme a... Ale můžeme už podmorský kus, ale to se bude hodit. Bojka, já jsem našel nějaký to jsem našel další komponenty a jednu věc na bojku, což je super. Ale my budeme potřebovat, že jo. Takže, podstava... Mám potřeba asi jak 3-4, nevím kolik se toho na to vejde, takže titán. Tady sklo jenom, tak to je výborný. Tady dva titany. Vertikální průles. Prosklená chodba, jo. A poklop. Poklop jsou dva titany, výstuž, okno, jasně. Dobrý, takže my asi uděláme tam... Začneme asi tvarem T, takže máme hodně titanů. A pardon, že se tady ujišťuju, ale titanů máme 2, 4, 6, 8, 10. Víte co, nebudeme škudlit, tady máme další titán. A tady ještě možná něco málo máme, jasně, takže titany máme dost. Možná bychom měli ještě přidělat sklo, když na to tak koukám. Sklo vesměs nemáme, takže... Ještě v rychlosti. Přiděláme sklo, ať ho máme co nejvíc, dva, ještě jeden křemen. To máme, jo, ale je tady, vzal jsem ho nebo ne? Nevzal, samozřejmě, že, jo, jasně. Přesunout, tak, to si vezmem. Takže materiály, základní a vytvoříme zbytek skla rychle. Jako samozřejmě uvítám veškeré vaše rady, samozřejmě jsem v té hře vesmě začátečník, hrál jsem ji chvíli ještě kdysi dávno v předaleké galaxii, jo, dobrý, sklo máme, tak, my se vrhneme a jdeme stavit. Já bych počkal na den, mezi tím, co jsem tady čekám. Asi výbuch, a to chci vidět. Oh. Budíš památka. Budíš jí památka. No. Myslím si, že jako výbuch to stálo za to. Nicméně, my máme jinou teďka práci, teďka se nebudem tady o této starat, já si jenom udělám rychle, já se tady spapčím jídlo, které jsem si udělal teďka. Inventář, spapčíme čumíka. Tady vypijeme vodičku. Už máme málo jí. Tak. Tak ji hned vypijeme, dobrý. Tak a my jdeme na tu stavbu, ne lidi? Konečně. Takže vybrali jsme si tento prostor, takže hnedka začneme. Vezmeme dvojku. A začneme, aha jo, tak to nebude tak malý zase, jak si myslím. Jo jasně, takže ono to dělá takhle, očkejte ještě. Co to nebude dát? A zatím to sem dáme, když tak si natěžím suroviny a můžeme vytvořit někde jinde, jo. Na nic. Postavit. Jo, ono to udělá takhle, samozřejmě to... Změna pevnosti. Tak, ještě jedna podstava. Tak to. Nechci rozebrat. Tak, rovnou, já nevím jestli mám, no ještě uděláme jednu podstavu, rovnou.
když už to máme. Ale bych tady odsaď, tady bych udělal vstup zatím, takže... Dáme to tady takhle. Když tak to můžeme rozebrat kdykoliv. A nevím, jestli z toho dostaneme ty suroviny, nebudeme to zkoušet, tak. Teďka, ne, tak, já se musím vyplavat, nadechnout se trošičku. Jo, tak dobře, trochu víc. Tak, jako další věc, co budeme potřebovat, bude, uděláme si první chodbu. Můžu jí dát sem, takhle. Neříkej, že nejdeš do středu, ty nejdeš dát do středu? Tak to smě, tak počká, to rozeberu. Jo, dostávám z toho ty suroviny zpátky, tak je to dobrý. Tak to já rovnou teda udělám takhle, spíš rovnou. Jsem čekal, že to půjde. Tak, postavíme. Ne, tak, ježiši, já se s ním nenaučím prostě, pravý tlačítko, pamatujte si, pravý tlačítko, pane bože, tak. Tak, rovnou poklop. Tak. Warning, emergency power only. Oxygen production offline. Jasně, takže teďka nemáme produkci vzduchu, už máme ale něco málo postaveného, což je fajn, dokonce moc fajn. Teďka jak, samozřejmě bude potřeba energie, jo, takže... To ještě vyzjistím do příště. Teď bych tady udělal. To, a toto jde dát doprostřed. Jak se rota, dá se nějak rotovat? Jo, pravá závorka, levá závorka. Jasně, takhle. Tak. To dám takhle. Jo, dva titany, jasně, to nemáme. My už nemáme titan tak rychle. To je strašný s tím. To je jedno, my se tady zatím připravíme. Potom budu dostavět průběžně. Tak, zatím... Dá se tam udělat někde prostě nějaká obří věc. Prostě obří to. To asi ještě nebuď to nemám vyzkoumaný, nebo tak nějak. Asi ne, no. Tak zatím... co tam přidáme? Dáme si zatím... Ještě tady budeme potřebovat tu jednu chodbu. Tady zatím uděláme... Ne. Ne. Tak a tady dáme chodbu. Rotace takhle, dobrý. Tak zatím takhle prostě, nebudu to teďka řešit. A vydáme se na titán. Což by bylo fajn najít ho co nejrychleji, takže... Prohlédneme se, ať to můžeme dodělat nějak. Já bych tam mohl dát skleněný ty chodby, ale prostě to nemá. Tady má tu správnou výdrž. A hlavně někdo mi tady ukradl veškerý titán, co tady byl. Pokud tak já jsem ho celý vybrakoval z naší domácí pevnosti. Ale tam je něco, co se dá použít jako titán. Počítejme spolu, takže toto je za 4. Aha, to nejde vzít, dobře. A ten mě říká, že nic nepůjde vzít z tohohle šrotu. Ale máme nějaký kargo, můžu to rozbít? Ne, nedá se to rozbít, škoda. Ježiši, nařvěte tady. Gravita, počká, cože? To vezmeme. Naskenováno. Tady nic není. Ale já bych potřeboval nějaký ten titán, pane bože. Bývá 30 kyslíku, to není dobrý. Lidi, kam šel titán prostě, tam ho vidím něco. Dobrý, to stačí. Tamhle to vezmeme, to jsou 4. Já jsem čekal, že to tolik nespotřebujeme, ale pravda, oni ty platformy sežrali spoustu toho, takže to je jeden čerot, to jsou 4 titany. Pokud by věděl někdo lepší přísun toho titánu, co to, jo, vlastně to nenačetlo jenom.
Tak ať mu určitě napíše hele do komentářů, ne hele do komentářů, to můžete taky sice, ale já jsem tady našel nějakých kus titánu, takže to hned pozbíráme, uděláme rychle titan. Takže jsme tu, jdeme ji vytvořit pár trochu titanu. Co nevíc z toho půjde. Ještě máme něco máme, tak to hned vytvoříme, prostě titan je do nedostatkové zboží, tak to jsme dodělali. Můžeme se zpátky vrhnout na stavbu. Tak, dostavíme tuto chodbu a tuto chodbu. Tak, to bychom měli. Tak, teďka to, jo, tady to jsem nedostavil ještě, takže to. A my zkusíme vytvořit to podvodní čerpadlo, rozhnat tam vzduch. Zatím tam energie nebudu potřebovat nějak. To zjistím, jak udělám příště. A my se podíváme na fabrikátor, výbava. Hele, co můžeme z novýho ve výbavě? Jo, hodící šňůra, opravátor. A tady něco, regulátor, to jsme koukali. Jo, a my potřebujeme tohleto. Toto je pětkrát po trůjí, tak to jde. Takže jednou to hladinový čerpadlo bychom dali. A hned ty trubky. Tak, to bychom měli, já nevím, jestli mám udělat, no, zatím uvidíme, jestli nám budou stačit tolik, kolik máme. Nechci lítat. A chci to pokusit postavit nad tím, takže jestli... Bych to dal, tady nad to bych to nějak dal. Na tu tečkovou chodbu. A kam jdeš? Hele chlapče, já bych tě potřeboval ale postavit trošičku jinak. Kde to je? Tamhle to je. Ale to, jo hele, skoro jsme se trefili, takže to je dobrý. Tak. Tak. No to je takhle, ono to nemusí být. Tak, ale jak se tady dá napojit? To asi pochybuji, že to teďka je zaplněný kyslíkem, ale zkusíme to, máme vzduch dostatek u sebe. Tak schválně. A takhle to asi nefunguje, já nevím jak to funguje lidi. Ajej. To jsem to vyvedl. Já nevím, do čeho se to má přivíst, upřímně řečeno. A to pozbírám. Nebo že by do toho vstupu se to má přivíst, ale počká, já se podívám na to potrubí, jestli u toho to je napsané, co z toho potrubí. Nejprve musíte to čerpadlo, jasně. Já zkusím teda, ještě si... A to je blbost. Já teďka přemýšlím, kam by se dalo přivíst. Ten vzduch. Někam tady, ale kam? Pluj, buď volný. Ach jo, ach jo. Ne, ne zahodit. Tak, tohle jsem chtěl. Mild dehydration detected. Fluid intake recommended.
Já nevím, jak se do toho dá dostat. Lidi, dobrý, už jsem si to zjistil, musel jsem na wiki, jak se to dělá. Já jsem totiž úplně jenom debil, jinak je to dobrý, úplně v pořádku. Ono tady je tohleto. Věc, do který se napojí. Počkat, aha. My jsme to udělali ještě k tomu blbě. Pane bože, to jsou problémy. To nám někam takhle. Duchové čerpadlo postavit. Ano, to do něj, pokud vím, má teďka proudit ta voda. Ne, já jsem to... Tak, já jsem tady někde nechal, jo. Ne. Ale někde jsem tu nechal po trubku, trubka. Musím je jenom, nebo je mám někde v inventáři jenom, do prčic. Mně chybí trubka, jdu pro ní. Nicméně, vypadá to, že vzduch tam budu mít, aspoň doufám, upřímně řečeno, doufám v to, velice, velice v to doufám. Jsem podle mě teďka ztratil trubku, a já teďka musím rychle najít, kde je, zase, ať nemusím tady nástroje, ne, zařízení, tak, trubka. Ještě, že jsem vzal dostatek toho titanu. Tam. Za chvilku vyřeším. Tak je to ono nebo ne? Pane bože. Já vůbec nevím. Tohle je trapný. Tak, to je tohleto. Tak napojí se to na to nějak nebo ne? Lidi, omlouvám se, ztroskotávám na tom, nevím jak to teda, ještě to zkusíme jednou. Problém je, že já za chvilku asi umřu, jak jsem na tom? 6 vody, no. Takže já to vezmu, bohužel. Nevím jak to teďka postavit, prostě. A nyní za chvilku asi umřu, protože jaksi nemám věci, takže já sem naházím prostě ty věci, které musím zachránit. Radši. Jo, to je tohleto zařízení taky hlavně. Takže tohle nemusím síru. Sklo, titan, sklo, sůl. Takže bohužel lidi, já se omlouvám, bohužel jsem nebyl schopen přijít na vzduch. Do příštího dílu se polepším. Něco jsme dneska stihli udělat, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, zanechte like, popřípadě odběr, jelikož nechcete zmeškat další videa. Já se vám pro dnešek loučím a uvidíme se u dalších videí, takže zatím se mějte a čau.